Krásný den. Dovolte, abych vám představila produkt Regalen. My bychom měli věnovat velkou pozornost svým játrům, játra. Velmi důležitý orgán, který je taková čistička našeho těla. Je potřeba se těm játrům věnovat, protože oni naše tělo čistí. A právě Regalen je koncentrovaný produkt, který obsahuje bylinné výtažky, eterické oleje a bioinformační složky. A to vše je vloženo do rovnoměrně vyváženého komplexu. A tyto byliny eterické oleje, jsou složeny takovým způsobem, že díky tomu, že je do svého těla přijmeme, že je začneme používat, tak oni se v našem těle rozloží tam, kde jsou potřeba a tím spustí detoxikační proces organismu a začnou podporovat správnou činnost našeho trávicího systému. Proč? Protože bioinformace, které jsou obsaženy v tomto přípravku, jsou takové frekvence. Promiňte. Protože bioinformace jsou frekvence, které napodobují impulzy podkorových center mozku a ta podkorová centra v mozku řídí náš vegetativní nervový systém soustavu a také činnost vnitřních orgánů. To znamená, že jakmile my začneme používat tady tenhle ten přípravek Regalen, tak se do našeho mozku dostanou tyto bioinformace a mozek jako šéf, jako řídící orgán si rozstřídí, co potřebuje a kam to potřebuje vložit tak, aby se spustily ty detoxikační procesy v našem těle. Mozek zná naše tělo, on ví. Když my třeba chceme čistit svá játra, tak sbíráme různé bylinky, pampelišky, kopřivy, a různě popijeme čajičky, to je všechno v naprostém pořádku. Ale měli bychom využít také sílu a moc komplexního produktu, který ví, protože vy sami si neurčíte dávkování, správné dávkování. Vy přesně nevíte, kam máte co rozdělit a jaké bylinky přesně pít a jak dlouho a kolik a v jakém složení. Protože vy si to neuděláte si sami diagnostiku. Tady právě například ten Regalen to všechno udělá za vás, protože ty bioinformace se dostanou do vašeho řídícího centra, do mozku a on to všechno rozdělí. Takže detoxikace, regenerace, posiluje trávicí orgány a dělá pořádek, nebo ne dělá, ale způsobuje, že se začne dělat pořádek v našem těle. To znamená, že naše tělo se začne zbavovat toho, co jsme do něj dostali prostřednictvím stravy, prostřednictvím životního prostředí, prostřednictvím stresů, které jsou všude kolem nás, prostřednictvím tuků v potravě, prostě všechno, co do sebe dostáváme. Regalen příznivě působí, protože harmonizuje játra, tak příznivě působí také na naši psychiku. To znamená, že sklidníte se. Když je někdo impulzivní, vzteklý, tak Regalen je velice, velice dobrý. Když někdo trpí pocitem nespravedlnosti nebo mu všechno vadí, tak Regalen také pomůže, protože on prostě zharmonizuje ty vnitřní orgány. My víme, jak je důležitá psychika a že velká spousta zdravotních problémů je právě proto, že ty zdravotní problémy vzniká nejdříve problém v psychice a hovoří se často, že zdravotní problémy jsou psychosomatické. Regalen užíváme 2 až 7 kapek, 1 až 3krát denně. Diagnostiku, kdybyste si Regalen u mě objednali, tak vám udělám. Můžete
se dostavit buď osobně, ale osobně to nemusí vyjít, protože jednak toto video natáčím v období, kdy osobní setkání nejsou možná a jednak můžete třeba být z dálky a objednat si regalen u mě poštou. A já vám udělám diagnostiku podle vašeho horoskopu, protože já se podívám podle vašeho data narození na energie, které máte ve svém horoskopu. Budu pracovat takzvanou astrodiagnostikou. Regalen se používá půl hodiny před jídlem nebo půl hodiny po jídle. A když si ho objednáte a já vám ho pošlu poštou, tak na svůj e-mail dostanete k němu veškeré informace. Takže, když chcete čistit játra a střeva, ale hlavně játra, tak doporučuji regalen. A je výborný také na kůži, protože veškeré kožní projevy, které se na vašem těle objevují, mají často příčinu v vnitřních orgánech. Regalen si můžete objednat na mých www.astrobohacova.cz. Zdraví a v sekci v e-shopu, v sekci zdraví. Tak se budu těšit.